V modřanském biografu se pravidelně konají besedy pro seniory se známými osobnostmi. 13. prosince zde byla hostem Daniela Kolářová, známá herečka, která v současnosti vystupuje na prknech Vinohradského divadla. Tato akce vznikla před rokem, zorganizovalo ji minulé vedení radnice a my jsme rádi, že v této akci můžeme pokračovat, protože pořadů pro dříve narozené je míň a tohle je jediná akce, kterou my pro ně pořádáme. Já věřím, že se akce líbí, sama vidíte z účasti všech dříve narozených, že je to akce, která má svůj užitek a smysl. Byla tady řada osobností, paní Blana Rovičová, pan Harapes, pan Mencel, paní Boušková a jiní a vždy jsme byli nadšeni. Takže si myslím, že je to dobrý počin místního úřadu, že nám zprostředkovává kontakt s těmito osobnostmi, které známe a máme je samozřejmě rádi. Takže jsou to, myslím, dobře investované peníze, i se setkáváme vzájemně vrstevnice a nemám, co bych tomu vytkla. No, moc se mi to líbí, protože to je takovej hezký kontakt s těma herečkama, vůbec jako s těma lidma a je to takový hezký, no. Já už se toho zúčastňuji rok a půl, od doby, co to tady začalo a skutečně to má velmi dobrou úroveň. Dalo by se poděkovat městským úřadu, že se takhle stará o seniory a je to potěšující pro nás starší lidi. Co vás na této akci zaujalo, proč jste se rozhodla vystupovat na besedě? No, já jsem dostala pozvání někdy na jaře na tuhle besedu do Modřan. Já tuším, že to byla asi reakce na odvysílaný seriál v České televizi a protože jsme hledali termín, tak mě to vyšlo až na teď, ale já samozřejmě ráda s lidmi v této věkové kategorii mluvím, nebo myslím si, že je potřeba s nimi komunikovat, aby se cítili pořád jako, že patří do společnosti, protože jejich zkušenosti prostě jsou nezaměnitelné a když se jim nebudeme věnovat, tak budeme všechny chyby opakovat úplně od začátku zbytečně znova. Já jsem v jejich společnosti ráda a proto jsem ráda tuhle nabídku přijala. Je vždycky důležité, aby ten moderátor měl nachystané otázky, protože znám ze zkušenosti, prostě vím, že lidem dlouho trvá, než ztratí nějaký ostych a začnou se ptát, ale dopadlo to báječně, ptali se hodně.